Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady, no prostě fanoušky světa čar a kouzel a vítám vás u dalšího Would You Rather. Minulý díl se vám opravdu líbil, dávali jste hodně lajků a tak jsem se rozhodl, že si dneska dáme druhou část opět z kanálu Would You Rather a zase se podíváme na dvě rozhodnutí a já si budu muset vybrat. Budu moc rád, když dneska dáme 1500 lajků pro tenhle ten díl a rozhodně mi do komentářů můžete psát, co vy byste si z těch možností vybrali, tak pojďme na to. Vlastnit kámen mudrců a nebo kámen vzkříšení. Já bych asi radši měl kámen mudrců, nekonečné bohatství, nekonečný život. Mrtvé bych asi nechtěl probouzet. Být mudlou a žít s Darslovými, a nebo být smrtijet. Ok, ale kdybych byl mudla a žil s Darslovými, tak by to bylo asi v pohodě, takže dáme asi Darslovy, protože zase smrtijet, já nejsem zlej, já fakt nejsem zlej, radši bych byl Darslovy jako mudlák. Vybrat si sám tu kolej, do které půjdu, a nebo to nechat na moudrém klobouku. Já bych to nechal na moudrém klobouku, protože já si myslím, že vy byste se nenechali zařadit jako úplně kamkoliv, že byste tak nějak odporovali některým možnostem a ten klobouk to ví moc dobře, kam vás má dát. Málo kdy se splete, bude to určitě lepší. Už neexistují neproměnitelné kletby a nebo Snape a Fred zůstávají naživu. No tak to bych raději chtěl, aby zůstaly ty kletby a Snape a Fred žili. Jako rozhodně Fred Snape a zas až tak bych nepotřeboval nutně k životu, ale Freda je mi vždycky líto, když zemře. Tuhle část nemám rád a vždycky jsem smutný z ní. Strávit den s Filchem v jedné místnosti nebo s Umbridgeou, no tak to už radši s Filchem. Když bychom si měli pokecat s Filchem, tak on má určitě spoustu zážitků se studenty a v té škole je tak dlouho, že má spoustu zajímavých informací. Nevím, jestli by mi je řekl, ale rozhodně bych si vybral školníka Filche. Bojovat s Bellatrix Lestrangeou nebo s Luciusem Malfoyem. Když to vezmu takhle, tak určitě bych měl větší šanci porazit Luciuse Malfoye než Bellatrix, takže bych si vybral určitě Luciuse Malfoye. Účastnice svatby Billa a Flair a nebo ten toho plesu. No tak to já bych asi možná radši navštívil ten ples v Bradavicích. Ten mi přišel daleko více zajímavý. Svatba je prostě svatba, i když v kouzelném světě, tak pořád ten ples měl něco víc do sebe, tím, že to bylo v Bradavicích, byli tam studenti z jiných škol. Odpustit Petru Pettigrewovi a nebo ho popravit nebo zabít. No tak, tohle je strašně těžký. Já bych mu asi odpustil, abych asi na konci v té fázi, asi bych byl jak Harry, prostě bych se ho pokusil zachránit. Být zvěromák anebo mluvit s hady, no rozhodně bych chtěl být raději zvěromák, to mi přijde daleko užitečnější než možnost mluvit s hady, kolikrát si s tím hadem chcete pokecat ve svém životě. Já myslím, že i jako, i když jste hadí jazyk, takže to nemá zas až nějaké zásadní využití, to být zvěromák ano, to rozhodně jo. Oho, tak to bych se radši nechal trefit kouzlem Stupefy, což doufám globy na tebe, doufám, že to je takhle v češtině, doufám, že to nepletu ty spely, nechtěl bych extrémně narůst jako tady March, která chudinka pak létala po okolí. Nová Harry Potter kniha a nebo to nechat tak, jak to je. Já nevím, jestli bych chtěl vložně Harry Potter knihu, já bych klidně chtěl od Rowlingové něco, ale spíš bez Harryho Pottera, jo, jako klidně něco prostě z toho příběhu, ale jinde, takže asi bych to nechal tak, jak to je a podíval bych se na příběh jiných postav nebo prostě nějakého úplně nového hrdiny. Neexistuje Rebelvír, neexistuje Mrzimor a Havraspár. To bych radši asi nechal dvě koleje přežít a jednu bych se zbavil, takže Nebelvír už pro mě neexistuje. Hodinku si pokecat J.K. Rowlingovou, hodinku si pokecat s Danielem Radcliffem. Raději bych hodinku promlouval s Rowlingovou, protože ta by mi mohla odhalit spoustu svých plánů, které chtěla třeba zařadit do těch knížek a tak dále. To je zajímavější pro mě určitě. Vaším novým učitelem obrany proti černé magii bude Lupin a nebo Moody. Asi raději Lupin, ta jeho výuka byla prostě zajímavá, hlavně my vlastně vůbec nevíme, jak by pravý Moody vyučoval. Existují letající košťata, anebo existuje sérum pravdy? No rozhodně je lepší, když by existovalo sérum pravdy. Víte, jak by se tím vyhnulo tady všem těm dezinformacím věcem, kdyby všem mohli dát Veritas sérum? Dudley Dursley je tvůj brácha, Draco Malfoy je tvůj brácha. No tak tyjo. No. Kdyby byl Draco Malfoy můj brácha, tak znamená, že jsem strašně bohatý ve světě čar a kouzel, takže budu bohatý ve světě čar a kouzel a bude Draco můj bráška. Být průměrný chytač a nebo profesionální brankař. Radši bych byl profesionální brankař, já bych stejně nejspíš hrál v tuhle pozici, protože to bylo jediné, co jsem kdy v jakémkoliv sportu hrál v podstatě, takže bych byl asi radši brankař. Zabít Harryho, ale oživit Snape'a, Brumbála a Siriuse a nechat to, jak je. Tak to v tom případě bych to asi nechal tak, jak to je, protože to by, nevím, prostě pro ten příběh mi to přijde, že to tak muselo být. Samozřejmě Sirius je mi líto, ale když by nežil Harry, tak pro mě to oživení Siriuse postrádá ten smysl, který pro mě mělo v nějakých minulých Would You Rather. Jste oblíbencem
McGonagallové nebo Snape. Asi bych chtěl být radším oblíbencem McGonagallové teda. Jako, myslím si, že to je lepší. Navštívit Příčnou ulici a nebo Prasinky. Já bych asi raději navštívil Příčnou ulici. Gringotovu banku třeba, to mě daleko víc láká. Jako, Prasinky jsou krásné všechno, ale vlastně všechno koupíte na té Příčné ulici, je toho tam víc. Je to prostě za mě je to zajímavější část světa čar a kouzel. Harryho hůlka a nebo Hermionina hůlka patří právě teď tobě. Nebo která je podle tebe lepší? Myslím si, že je to pražď jako úhoď, je to asi jedno, podle mě ty hůlky jsou úplně na stejno, tady jako ona ta Harryho byla zajímavější tím Fenixovým perem, že měli to spojení s Voldemortem, ale vlastně nijak zvlášť jinak speciální nebyla. Wingardium Leviosa, nebo Wingardium Leviosa? Wingardium Leviosa! Ronald má pravdu. Vymazat si paměť a prozkoumat svět Harryho Pottera znova, anebo nechat to jak je. Jako přál bych si to asi zažít celé znova a znovu si to tak užívat, že jo? Že jo, vyles mi si. Vyhodit Hagrida z Bradavic a nebo profesorku McGonagallovou. To už upřímně bych se asi raději zbavil Hagrida. Jako upřímně nebyl on zrovna úplně nejlepší učitel, byť je to skvělý člověk, tak prostě raději bych tam měl McGonagallovou. I když ta byla přísná všechno, tak raději bych ji měl ve škole. Proletět se v autě výstřelových a nebo Hagridovým nebo Siriusovým motocyklem. Rozhodně autem výstřelových. Já jsem nikdy nebyl úplně fanoušek motorek za prvé, za druhé to musí být strašně jako nepohodlné létat v motorce. V tom autě si pěkně sednete, vevnitř sedíte, teploučko, nikde na vás nelétají mouchy, nic, to je lepší. Zachránit Dobbyho a Hedwigu a zachránit nebo zachránit Alastora Moodyho. Já bych asi zachránil radši Skřítka a Sovu. Fakt, že jo. Je to divný vybrat raději zvíře a fantastické zvíře než člověka, ale je to tak. Poslouchat 5 minut Mandragoru, jak křičí, a nebo na 10 sekund prožít nebo zažít pocit klidby Imperius. To už bych radši poslouchal tu Mandragoru, stejně kdybych ji poslouchal bez sluchátek, tak ležím na zemi bez vědomí, tak co? Exkurze do Azkabanu, exkurze do zapovězeného lesa. No upřímně v tomhle mě přijde daleko zajímavější zapovězený les, kde žije strašně moc zajímavých tvorů, jo, prostě co v tom Azkabanu, tam uvidíte zoufalé vězně a mozkomory a to je tak všechno, ten zapovězený les je daleko lákavější teda za mě určitě. Brumbál je tvůj největší nepřítel, Voldemort je tvůj nejlepší přítel, okej, tak to já bych asi radši, to je strašně těžká volba. Já vůbec nevím tady, to co byste si vybrali vy lidi, napište mi to dolů do komentářů, protože já vůbec nevím. Hrát Fanfrpal, hrát kouzelnické šachy. No určitě hrát Fanfrpal, ono, ty kouzelnické šachy, mně to vlastně přišlo jako, ok, super, ty figurky se sami hýbou, ale to je tak všechno, jinak jsou to prostě šachy. Ale Fanfrpal je prostě úplně nový sport, který bych si klidně vyzkoušel na tom košťátku. To zase jo. Všichni mudlové se dozví o světě čar a kouzel, anebo to zůstane tak, jak to je. No já si myslím, že bude nejlepší, když by to zůstalo tak, jak to je. Byť mám Jacoba Kowalského rád, tak si myslím, že má to privilegium jenom on vědět. Pota! Mr. Pota. No, tady je jednoznačně Draco. Jednoznačně. Tady není o čem. A to je všechno? Tak to je škoda, to bylo nějaký rychlý. Ale i tak doufám, že jste si dnešní Would You Rather užili. Pokud jo, tak mi rozhodně nezapomeňte dát palec nahoru, jak už jsem říkal v úvodu. Napište mi do komentářů, co vy byste si vybrali z těch možností. Jsem dost zvědavý na vaše názory. Nezapomeňte na odběr kanálu Cage Dragon, aby se stalo to, že se příště u dalšího videa spolu budeme moci zase potkat.